Ahoj lidi, tady Ave a po dlouhé době jsme se konečně dočkali. Vyšlo v Avengers Ashara, takže se na to jdeme podívat. Vždy na šáry. The Empire I built. It is over. So. No co, jiný než v knížce, ale jinak dobrý. Trochu si řekla, jestli to nejsou její vzpomínky na tu věc. My fault? No. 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 This was not the deal I made. Deal? I like deal. Who are you? Show yourself at once. For a thousand years. Bound beneath these waves, I have watched you. I have tasted your essence. You? It won't be long now. Your death is near. Only I can sustain you. Nothing. I am a god. Before you walked this land, I ruled. Magnificent. Serve me, and we will rebuild my empire. Tempta time. Not a slave. You've watched me for a thousand years, so you know what I want. Take my people. With them, I will raise an army.
conquer your enemies, build an empire as queen, or let me die, and you will remain here, a prisoner, the god of nothing. Musím uznat, že tohle bylo popravdě o dost jiný, než jsem čekala. Na druhou stranu víme, že Blizzard tak nějak retconnul velkou část lore, sice jenom v malých věcech, ale přece jenom to předělali. Myslím si, že by bylo dobré přečíst si, jak je to ve válce prastarých. Sice tahle ta knížka je taková trošku kontroverzní, vlastně celá ta trilogie, protože nějakou dobu byla kanon, pak zase nebyla kanon, pak byla kanon, pak zase nebyla, pak některé části byly kanon a opravdu, jak je to teďka, to přesně nevím, ale ví se, že přinejmenším to, že Broxigar, Crassus a Ronin byli v minulosti, tak to kanonický je, protože by měl být dokonce vidět ve hře. Respektive ne ve hře, jako samotné, že byste je tam potkali, ale mám pocit, že je to jedno z těch scénarií, kde hrajete v podstatě jako kdyby za Illidana, kde sledujete jeho minulost na Legionu. A když jste tam, myslím, u Lorda Ravencresta, teďka si nejsem jistá, ale v podstatě jste tam za Illidana a když se podíváte na určitý místa, tak myslím si, že tam jde vidět Coriostras, nebo možná Crassus, teďka si nejsem jistá, jak je to NPCčko pojmenovaný, jak je tam vlastně někde ve vzduchu. Poblíž by měl být snad někde vidět dálce i Ronin a Broxigar by měl být snad dokonce někde v questu a chová se tam údajně jako debil. Lustr se roztříštěl o mramorovou podlahu a tisíce kusů broušeného křišťálu, které jej tvořili, se rozlétly na všechny strany. Několik jich vylétl do vzduchu v podobě ostrých střel. Jedna z ašařiných komorných padla k zemi, když ji nádherně zářící úlomek proletl čelem. Královna sevřela polštář a znechuceně pohledla na krvácející tělo. Měla dost starostí i bez toho, aby bylo její okolí takto znečištěno. Ovšem zcela zjevně neměl nikdo v úmyslu tělo odklidit. Ostatní, dokonce i váš, jen v panice pobíhali sem a tam, zatímco se stěny třásly a podlaha praskala. Váš zjevně zapomněla na zákon, který zakazoval dotknout se královniny osoby a chytila Ašaru za paži. Světlo světel, musíme uprchnout z paláce! Něco se strašlivě pokazilo. Nezůstal tu žádný z velkých válečníků a čarodějové opustili věž. Jednoho jsem zastavila a on tvrdil, že Lorda Manorota strašlivý vítr odnesl na studnu. Ašara si už absence válečníků plamené legie všimla, neboť její osobní stráž se přímo před jejíma očima zvedla do vzduchu
a prolétla stěnou síně ven. Ale navzdory této ohromující podívané, královna odmítala uvěřit, že by se Stargirast nakonec neobjevil a měla v úmyslu být připravená, až k této velkolepé události dojde. Váši stále tahala za ruku. Ašeřina nekonečná trpělivost měla své hranice. Náhle první komornou prudce udeřila. Ostatní ženy na místě stuhly a zcela zapomněly na skutečnost, že se stěny kolem nich mohou zřítit. Čekali, že jejich paní na místě váš popraví. Místo toho však Ašera královským hlasem rozkázala. Všechny si pamatujte, kde je vaše místo. Očekávám, že budete poslouchat příkazy, které vám dám. Budeme se dál připravovat na příchod lorda Sargerase. Aby zdůraznila svá slova, přišla k jednou z trůnů. První otřes jej převrátil, ale váž ho rychle postavila a otřela od prachu cípem šatu. Ašera kývnutím poděkovala a sedla si. Komorné okamžitě zaujaly svá místa a váž nalila královně pohár vína, přičemž se jí jako zázrakem podařilo i přes neustále otřesy nic nerozlít. Děkuji ti, lady váš, řekla velkomyslně královna nočních elfů. Upila a uvelebila se do polohy, ve které se zračilo očekávání. Nehledě na to, jak dlouho bude ještě Sargerasovi trvat, než přijde, bude na něj připravená. Přijde k ní a bude omráčený dokonalostí, jako všichni. Konec konců byla přece Ašera. Komorné kolem Ašery ječel. Váš ji držela za nohu. Královna měla v ruce prázdný pohár a stále odmítala přijmout pravdu o tom, co se dělo s jejím palácem. Ona byla Ašera, světlo světel, svrchovaný vládce svého národa. Tohle nedovolila. Sargeras už nepřijde. To Ašera pochopila, přestože svým věrným to zatím neřekla. Ničemu by nepomohlo, kdyby přiznala, že se mýlila. Celý ten hlepovit mu nějak musel zabránit, aby přišel do Kalimdoru. Aby přišel za ní. Hrmění zesílilo. Palác zahalila temnota, ve které ani noční elfové náhle neviděli. Jediné světlo vycházelo z rozbouřených vod studny. Do paláce začala řinout černá voda a smetla dvě z komorných. Jejich křik rychle utonul společně s nimi. Já jsem Ašera, trvala tiše na svém a navenek si zachovávala kamennou tvář. V duchu však kolem sebe i kolem ostatních královna vytvořila štít. Mé touhy jsou prvořadé. Její moc dokázala vodu udržet, ale udržet štít bylo po chvíli velmi obtížné. Ašera sraštila obočí a na čele se jí objevila kapka potu. Prvního potu v životě. Pak z temnoty začaly šeptat hlasy. Hlasy, které jí volali a slibovali únik. Existuje způsob. Existuje způsob. Zdají se věčný. Jsem kdy byl. Můžeme pomoci. Můžeme pomoci. Královna nebyla hloupá. Věděla, že její štít už dlouho nevydrží. Pak si ji její věrné studna vezme a svět ztratí bohatství, které v ní měl. Stříbrně oděná noční elfka přikývla. Pohár jí vypadl z ruky. Její tělo se roztřáslo bolestí. Cítila, jak se jí kroutí končetiny. Páteř se jí roztekla, jako by se náhle roztavil ohromným žárem. Budeš větší, než jsi kdy byla. Slibovaly hlasy. A až ten čas nadejde, budeš nám sloužit. Za to, co ti darujeme. Poslední zbytky štítového kouzla zmizely. Ašeru zaplavila voda a ona vykřikla. Někde v pozadí toho všeho slyšela další výkřiky. Své komorné, stráže i zbytek urozených, kteří zůstali. Studna ji naplnila plíce, ale ona se neutopila. Takže jak jste mohli slyšet, tak v knížce je popravdě Ašera mnohem větší hovado, než se ukazuje tady v cinematiku, což mi trošku napovídá, že by se nemuselo jednat přímo o to, co se opravdu stalo, ale možná spíš tak nějak o její vzpomínky na tu danou věc.
Přece jenom ve vzpomínkách se, pokud to není nějaký extra velký trapas, vidíme většinou trochu líp. Když si dáme rozbor, tak první, co vidíme, je Zin a Shari. A tady to v dálce by pravděpodobně mohla být studna věčnosti, ovšem tady, když se podíváme na další část, tak to vypadá spíš jako kdyby to tam pohltilo moře, jako kdyby prostě byli na okraji moře. Když se podíváte na oblast Ashara, tak tam prostě je to přímořská oblast. V té oblasti někde měla být studna věčnosti původní a samozřejmě Zin a Shari. Ale mám pocit, že Zin a Shari bylo v podstatě uprostřed kontinentu. Taky tím pádem pak, když se Kalimdor vlastně roztrhnul a vzniklo východní království Kalimdor, Pandariany se si jistá, jestli nebyla už tehdy samostatně a samozřejmě nahoře Northrend plus spousta dalších ostrůvků, tak díky tomu se to vlastně rozdělo tak nějak Vejpůl. Tady vidíme v podstatě, jako kdyby to mělo být v podstatě přímořské letovisko. Nevím, jak tomu jinak říct. A vidíme samozřejmě, že se valí vlna. A tady jde krásně vidět, jak Ashara, jak to... Tady jde krásně vidět, jak to Ashara vlastně zastaví, což... To je jedna z dalších věcí, které mi přijdou docela divný, protože oproti té knížce nejsem si jistá, jestli tak původní Ashara měla být a pak to bylo jako retconnuto tady, nebo jestli to opravdu její vzpomínka, ale Ashara tak nějak většinou nechodila mezi své poddané a v podstatě tu hlavní část dne trávila ve svých komnatách, případně se koukala na ten summoning. Tady vidíme, že drží štít, to je samozřejmě stejný jako v knížce, ale tady očividně drží vlastně štít. Já jsem zapomněla přidat titulky ještě. Tady vlastně křičí, aby je zachránila. Ashara se v podstatě ani nesnažila nějak zachránit ty lidi kolem, nebo elfy kolem. Ona se snažila prostě zachránit sebe. V té knížce je hovado. Tady to očivně namáhá. A samozřejmě, slyšíme hlasy. Docela mě překvapilo, že to byl takový příjemný ženský hlas. Když si představíte, že Nzot je v podstatě chobotnička. Nebo teda tím vzhledem, co zatím známe, je to něco ve stylu chobotničky. Hentai time! A líbí se mi, jak je to nakreslený. Popravdě z těch Worldbringerů, tak Jaina vyhrává, co se týče vlastně té hudební stránky a zvukové, a Shara vyhrává, co se týče jako kvality toho provedení. Ano, Sylvanas je až poslední a není to jenom kvůli tomu, že mám vůči ní antipatie. Tady krásně vidím, jak to kouzlo už praská. A samozřejmě, když spadli dolů, myslím si, že by to bylo spíš jako zaplavený a nemyslím si, že by tak dlouho vydržela s dechem, ale to je vedlejší. Tady vidíme v podstatě, že se její urození mění tak nějak na něco ve stylu Ratchetu, nemrtvých, něco takového. Je pravda, že ve chvíli, kdy v první dílu Války prastarých vlastně přistane Ronin s Krasem na menším ostrovku, tak jsou tam nemrtví ještě z doby Války prastarých. Nechápu tak nějak, jak tam mohli zůstat, protože když bojovali později s nemrtvými, tak ve chvíli, kdy porazili, myslím si, že tam byl na Trezim nebo něco takového, tak ve chvíli, kdy ho porazili, tak ti nemrtví prostě padli na zem. Nic víc. Padli na zem, byli prostě už mrtví. Takže si říkám, jak tam mohli jako vydržet. Na druhou stranu tohoto je zcela očividně vlastně její halucinace nějaká.
Who are you? Jako graficky se mi to strašně líbí tady, tenhle ten díl. Your death is near. Že v podstatě tohoto se všechno odehrává jenom v její hlavě. Se mi líbí, že v podstatě že Enzo, že se jí hnedka neukáže tak, jak chce, ale v podstatě v podobě malé rybky, kterou kdyby vlastně ji jen tak viděla, tak by ji prostě přešla nic. A hnedka potom vidíme vlastně Black Empire. Já jsem skočila ještě vzít svoje kroniky. Tady vlastně vidíte přibližně, jak to vypadá v kronikách, tady tahleta oblast. Nejsem si jistá, jestli je to ten samý prastarý, protože popravdě oni vypadají docela podobně. Ale popravdě, když se podíváte na ten vrcholek tady a pak tady na vrcholek, tak to vypadá hodně podobně. Stejně tak ta architektura. Tady vykládá samozřejmě o tom, že oni tady kdysi vládli prastaří bohové. Tady se mně líbí, jak je Ashara tím úžasla. To bylo i v knížce, že v podstatě, když tam poprvé přivolala démony, nebo pozvala démony, tak byla úplně úžasla a v podstatě viděla v nich něco naprosto úžasného. Což očividně momentálně vidí i v Nezotovi. Tohle je taky pěkný. No. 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 You will die. A queen. Tady se mi líbí, že si zachovala ještě něco z té knižní předlohy. Nejsem si jistá, jestli se o ní něco píše v RPG knížkách, ale mám pocit, že jsem se doopravdy objevila poprvé vlastně ve Válce prastarých, tudíž ten, kdo jí dal první její osobnost, byl vlastně Richard Knack. Ale líbí se mi prostě, jak reaguje, že ne, nebudu sloužit. A za ty očividně už hodně netrpělivý. Sledovali po tisíce let, takže ví, co chce. Take my people. Ona se Ashara v podstatě nestarala o svoje lidi. Ona jako jedna z věd, kterou myslím pronesla, byla, že lidé, jako její lid, že jí neprojevuje dostatek lásky za to, jak se o ně stará. Přitom ve chvíli, kdy vlastně na Azeroth vstoupila armáda Legie, tak nechala otevřít vlastně brány paláce do svého města, do Zin Ashary, a nechala tam všechny povraždit. Takže takhle je má ráda. Vlastně v podstatě mu řekla, že si je má vzít a ona s nimi bude dobývat. Tahle část se mi líbí, jak se prostě objeví, jak se probudí. Pravděpodobně to všechno, co se tam událo, tak bylo v její hlavě během několika vteřin, zatímco ona vlastně byla pod vodou. A líbí se mi, jak čeká. Čeká. A čeká. A je takový. Už to bude. Každou chvíli. Každou chvíli. Já se neutopím. Každou chvíli. Tak už se začíná bát. Tohoto se mi jako líbilo. V knížce tam prostě tohoto už nebylo popsaný. Ale myslím si, že její přeměna musela být asi docela silně bolestivá. V knížce bylo napsané, že si v podstatě rozstavila páteř, což je docela hnusná představa. Ale výsledek vlastně... To další věc, která se mi hrozně líbí. Vidíme vlastně, jak titěrná je Ashara oproti Nezotovi. Tohoto je jenom jedno, jeho oko. A má jich očividně mnohem víc a ona je prostě tak malinká. To je menší, než když vidíte komára.
ten pohled je popravdě docela děsivý oproti tomu modelu, který má ve hře. Ve hře vypadá přece jenom tak nějak elegantně pořád, ale tohle to je prostě děsivý. A taky by mě zajímalo, jak může, jaký obraz dává, když někdo vidí pěti očima. Pokud teda to neznamená, že ty dvě jsou její a třema by mohl vidět Enzot. Nozot. Nevím popravdě, jak to číst. A tady vlastně vidíme její urozené přeměněné na nágy. Nevím, proč je tady samotný oko. Ale to je vedlejší. Myslím si, že tohle to oni sami nečekali. Ale jak vidíte, tak Ashera to hodnotí slovem magnificent. Takže jí se to líbí, ale než se si jistá, jak na to reagovali její urození. Co se tohle týče, jako myslím si, že za to čekání to stálo, to jo. Ale je to takový... Ne, že by to bylo špatný příběhově. Opravdu mi se to jako... Fakt, bylo to superový. Jenom teďka mám takový ten pocit, že chci další díl. A další díl nebude. Teda myslím. Takže se momentálně budu muset tak nějak uskromit, co se týče cinematiku a podobných věcí, než přijde další patch a možná, než si dočtu další knížky. Jako jak říkám, odchýlili se oproti knížce docela dost, ale na druhou stranu zase, jak říkám, knížky byly nejdřív kanon, pak nebyly kanon, pak byly kanon, pak byly částečně kanon, pak fandom tvrdil, že nejsou kanon, Blizzard pak řekl, že jsou kanon, tím, že dal některé postavy vlastně z loru normálně do hry, a pak se to tak nějak zamotalo, a pak vydali kroniky, u kterých není jasný, jestli jsou 100% kanon a v podstatě je tam jenom pár řádků o tom, co se pak stalo vlastně s Asharou, že s pomocí Lady Vash pak vlastně vystavili na Jatar, což by mělo být hlavní město Nák. A jsou teorie o tom, že vlastně tam bude jeden z dalších raidů a mohlo by to být něco ve stylu vlastně Black Temple, v podstatě celé město, kterým se půjde a tam se vlastně bude bojovat. Co se týče starých bohů, tak ti jsou silně inspirovaní vlastně Lovecraftem, v podstatě je to další vykrádačka, ale to by bylo nadlouho, kdybych měla říkat, co všechno Blizzard vykradl. A vlastně staří bohové, respektive, myslím si, že to byl Cthulhu, v podstatě by měl jako kdyby taky spát dole nějak někde pod mořem a že by mělo být proroctví něco o tom, že vlastně až se jako kdyby probudí a přijde, tak přijde i se svým městem. Tudíž je dost dobře možné, že nepůjdeme my za Asharou, ale Ashera se v podstatě vynoří i s celým Najatarem nahoru a my tam budeme bojovat. Už byly ve hře některé modely, které naznačovaly, že tohle to se možná mělo stát už hodně, hodně dávno, technicky za to na vanile, ale nestalo se to a kdo ví, možná teďka použiju některý z těch nepoužitých modelů. Dá se to najít na YouTube, když si najdete některé nepoužité modely z vanily. Co k tomu říct? Snad jen, že doufám, že přece jenom si Blizzard udělá trošku poradek v tom, co je kanonický, co není kanonický. A ano, kroniky opravdu nejsou nikde napsané, že by měly být 100% kanon. Takže s tímhle tím běžte trošku pryč. Já jsem, co se tohle týče, tak nějak warcraftovský konspirační teoretik, takže já mám o věcech čas svoje teorie, proč se změnili. A jednu megateorii. Takže tohle by bylo asi pro dnešní video všechno. Já vám děkuji za pozornost a pokud máte nějaké dotazy, tak je napište dolů do komentáře. Takže se uvidíme, až Blizzard vydá případně další nějaký větší nebo hodně o dost důležitější cinematik. A zatím čau!